dneska tady mám takový moc pěkný volánek, který my můžeme zakončit sukínku, šatičky, nebo cokoliv, klidně svetřík, rukávky. Perličky tam samozřejmě můžou být, nemusí. Podle toho, jak se komu bude líbit. Tento volánek pletu od spodu a musím mít počet oddělitelný 12 plus 3 oka na symetrii a 2 oka krajová. Hlavně musíme počítat s tím, že po upletení volánku, kde tady máme 12 oček, nám tady zbydou 4. To znamená, že si musíme počítat ne podle volánku, ale tady podle zbylých oček. Tak to vypadá volánek z lícové strany a tak z rubové. Pro 4 opakování vzoru naberu 48 ok plus 3 oka na symetrii a 2 oka krajová. To je dohromady 53 oček. Mám nabráno 53 oček. A budu plést první řadu. Krajové oko sejmu a 3 oka upletu obratce. Devět oček hladce. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 3 obratce, 2, 3, 9 hladce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 obratce, 1, 2, 3, jajda, 3, 3, 3, 3, 9 hladce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 obratce, 1, 2, 3 a 9 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 oka obratce pro symetrii, 1, 2, 3 a poslední krajové oko taky obratce. Točím. A druhou a všechny ostatní rubové řady pletu, jak se jeví. Krajové oko sejmu.
pletu 3 okalace a 9 obratce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 hladce, 2, 3, 9 obratce, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 hladce, 1, 2, 3, 9 obratce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 hladce, 2, 3, 9 obratce, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 hladce, 1, 2, 3 a krajové oko. Obratce. Třetí řadu. Krajové oko sejmu. Pletu 3 oka obratce. Dvě oka spletu. Pět hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Očka si převrátím. A spletu hladce za přední nit. Tři oka obratce. 1, 2, 3. Dvě oka spletu. Pět hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Očka si převrátím. A spletu. Tři obratce. Dvě oka spletu za zadní nit. 1, 2, 3, 4, 5. Očka si takovým způsobem převrátím. Vrátím zpět na levou jehlici a spletu. Tři obratce. Dvě oka spletu hladce. Pět hladce. 1, 2, 3, 4.
5. Očka převrátím. Vrátím zpět na levou jahlici a spletu. 3 oka obrace. A krajové oko také obrace. Přetočím. Čtvrtou řadu pleteme zase, jak se nám jeví. 1, 2, 3 hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 obrace. 3 hladce. 7 obrace. 3 hladce. 7 obrace. 3 hladce. 7 obratce. 3 hladce. 3 hladce. A krajové oko. Platu obratce. Pletu pátou řadu, krajové oko sejmu, 3 oka obratce, 2 oka spletu s náklonem vlevo, 1, 2, 3 oka hladce. 2 očka převrátím a upletu za přední nit s náklonem vpravo. 3 oka obratce. 2 oka spletu za zadní nit s náklonem vlevo. 1, 2, 3 hladce. 2 si přetočím, vrátím zpět a za přední nitku 2 spletu s náklonem vpravo. 3 oka obratce. 3. 2 oka spletu hladce s náklonem vlevo. 3 oka hladce. 2 očka si převrátím. Vrátím zpět na levou jahlici a spletu s náklonem vpravo. Tři oka obratce. 2 oka spletu s náklonem vlevo.
dvě, tři, převrátím, vrátím zpět na levou jehlici a spletu takovým způsobem s náklonem vpravo. Tři očka, upletu obratce a krajové oko taky obratce. Šestou rubovou řadu pletu zase, jak se očka jeví. Sejmu tři hladce. Dvě, tři, čtyři, pět obratce, tři hladce, pět obratce, tři hladce, pět obratce, tři hladce, pět obratce, tři hladce, a krajové oko pletu obratce. Osmou řadu. Tři oka obratce, spletu hladce s náklonem vlevo, jedno oko hladce, dvě očka si převrátím. A upletu je hladce s náklonem vpravo. Tři oka obratce. Dvě oka spletu s náklonem vlevo. Jedno oko hladce. Přetočím. Vrátím zpět. A spletu hladce s náklonem vpravo. Tři oka obratce. Dvě oka spletu hladce s náklonem vlevo. Jedno hladce. Přetočím. A spletu hladce s náklonem vpravo. Tři obratce, dvě oka spletu hladce s náklonem vlevo, jedno hladce, přetočím a spletu hladce s náklonem vpravo. Tři obratce a krajové oko, taky obratce. Rubovou stranu zase pletu, jak se jeví. Krajové oko sejmu, tři oka hladce,
a 3 obratce. 3 hladce a 3 obratce. 3 hladce tři obratce, tři hladce, tři obratce, tři hladce a krajové obratce. A tady už se nám tvoří pěkné volánky. V deváté řadě krajové oko sejmu, pletu tři oka obratce. A tři oka spletu hladce. Tři obratce. A tři oka spletu hladce. Tři obratce a tři spletu hladce. Tři obratce a tři spletu hladce. Tři obratce a krajové oko obratce. Rubovou stranu pletu, jak se jeví. Tři oka hladce a jedno obratce. Tři oka hladce a jedno obratce. Tři hladce a jedno obratce. Tři hladce jedno obratce. Tři hladce a krajové oko obratce. A tady máme volánek. Tři oka obratce a vpíchnu si tady jehlici o jedno očko níž hladce. Tři obratce vpíchnu si do očka pod hladce. Tři obratce píchnu si do očka pod očkem, tři obratce a krajové oko obratce. V rubové straně, jak se jeví, jedno obratce, tři hladce a krajové oko obratce. Můžeme si uplést ještě pár řad takovým způsobem. Tři oka obratce a vypíchneme do očka pod jehlicí hladce.
při obratce a vypíchneme do očka pod jehlicí hladce, tři obratce, hladce, tři obratce, hladce, tři obratce a krajové oko obratce. Hrubová strana zase, jak se nám jeví. To znamená tři hladce, a jedno obratce. Ještě upletu pár řad stejným způsobem.